se zapíná nějak pozdě, pomalu, takže znova už nastartoval. Takže ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé, investoři, vítám vás u obrazovek. Jsem rád, že jsme se takhle sešli tady dnes večer. Jsem rád, že věnujete čas informacím o Sky Capital, o Skyway Holdingu, o společnostech Skyway. Dáme si takový zahřívací kolečko, než se přihlásí další. Napřed bych vás chtěl požádat, ano, a už to vidím, už to mám, vidím, slyším, všechny zdravím. Já taky všechny zdravím, ještě jednou. Takže dnes, vidím, že se hlásí další, dnes bychom se měli zaměřit, připravil jsem si pro vás něco z minulé konference, z konference z hotelu Sono v Brně. Připravil jsem si pro vás některé novinky. Budeme přemýšlet o tom, co Skyway, skupina společností Skyway, včetně pana Anatolia Junického, přinesla a přináší planetě. Budeme mluvit o tom, co o zátěži, kterou představuje současná doprava na naší planetě, ale nejenom doprava, jak víme. Budeme mluvit o nejbližší budoucnosti, budeme mluvit o eventu, který nás čeká, budeme mluvit o dalších a dalších věcech. Takže pojďme na to. Slyšíme se, vidíme se. Já bych chtěl říct, pokud se díváme na tuhle obrazovku, na tenhle obrázek Skyway pro planetu, chtěl bych to trošku uvést, celou tu dnešní prezentaci nebo webinář. A chtěl bych říct, že zhruba 19 až 20 lidí spotřebuje tolik kyslíku, kolik vyrobí nebo vyprodukuje jeden hektar borovicového lesa. Pro zajímavost, listnatý les vyprodukuje zhruba polovičku kyslíku, takže tam potřebujeme skoro 2 hektary lesa k tomu, aby jsme mohli nás 19 až 20 lidí dýchat. A jak víte, hodně jsem už mluvil o tom, jak nám ty lesy ubývají. Víte, že v dnešní době máme minus 80% lesů a lesy jenom v Jižní Americe, Latinské Americe obývají tempem jedno fotbalové hřiště za 1 vteřinu. Můžeme si všichni představit, co to pro nás znamená, co to znamená pro naši budoucnost, co to znamená pro naše děti, vnuky. Tím bych chtěl začít. Pokud půjdeme dál, tak bych chtěl ozřejmit další skutečnost, která se týká spalování benzínu, to znamená dopravě na pneumatikách, řekněme. Takže aby byl spálen 1 kilogram benzínu, to je zhruba 1 litr benzínu, bude zapotřebí asi 12 metrů krychlových vzduchu. Takže to je další úbytek kyslíku, protože 12 metrů krychlových vzduchu obsahuje asi 3,4 kg kyslíku. A to je jedna pravda, jedna skutečnost. Druhá skutečnost je o tom, že nebo fakt je o tom, že tím spalováním benzínu pouštíme do ovzduší látky neslučitelné se životem, včetně, hlavně se to týká výfukových plynů, které mohou způsobit. Já to tady teďka budu trošku číst, protože to všechno nepamatuju, ale zkuste mě vnímat. Mohou způsobit progresivní poškození centrálního nervového systému, jater, ledvin, mozku, pohlavních orgánů, letargii, syndrom Parkinsovy choroby, zápal plic, endemickou ataxii, dnu, rakovinu průdušek, dermatitidy, intoxikace, alergii, respirační a jiná onemocnění. Pravděpodobnost onemocnění roste se zvyšujícím časem působení škodlivých látek. A pokud budeme mluvit o tom, že
že ve velkoměstech, jako je Praha, Brno, ale samozřejmě další metropole evropského kontinentu a světových světadílů na celé planetě, tam prostě to spalování benzínu a nafty převyšuje několikanásobně všechny únosné normy. Takže trošku jsem vyjmenoval nemoci. Víte, že pokud bychom mluvili třeba o těch běžných nemocích, jako je alergie, respirační a jiná onemocnění, tak si myslím, že hlavně co se týče mladé generace, takže to prostě tím trpí skoro všichni. Neznám dítě, které by netrpělo alergií. Myslím si, že to, co jsme si tady způsobili na naší planetě, tak prostě je potřeba léčit. A teď už se dostáváme k tomu, co Skyway přináší pro naši planetu. Vidím, že nám přibyli další, takže vítám všechny další. A pojďme dál. Takže jenom krátce ve dvou větách připomenu tu nejkratší minulost Skyway a konkrétně pana Anatolia Junického. Vidíte, jak to vypadalo v dubnu 2015. Tady vidíte, jak to vypadalo v srpnu 2019. To znamená, že tady se prostě dějí doslova, já to řeknu, doslova zázraky, protože za necelých pět let prostě jsme vybudovali, nebo respektive pan Junický díky našim investicím, díky vám všem, vybudoval prostě obrovský komplex, který já pak budu jmenovat i budu to demonstrovat na číslech. Vidíte, že máme 11 dopravních modulů hotových, že ty dopravní moduly jsou, pokud mluvíme o ekologii, slučitelné s přírodou, to znamená, že neprodukují toxické látky, že jejich zdrojem je, myslím, energetickým zdrojem je vítr a slunce. Víte, že ta rychlost výstavby, ta dopravní rychlost a to všechno ostatní, co tady teďka nemám čas jmenovat, ale vy to znáte a možná se k tomu ještě jednou vrátím v souvislosti s OSN, s materiály OSN. Takže to prostě vysoce nebo dalece překračuje veškerá očekávání. Myslím si, že ještě před 3 lety nebo před 4 lety málo kdo uvěřil nebo málo kdo mohl říct, že přijde doprava, velmi brzy přijde doprava, která je energeticky soběstačná a která je nezávislá na třeba spalování fosilních paliv a tak dále, která je závislá jenom na obnovitelných zdrojích, to znamená, jak jsem říkal, vítr a slunce. Takže to je ta úvodní část, co se týká skupiny společnosti Skyway. Teďka bych chtěl trošku připomenout některá fakta, důležité věci. Víme, že 29. listopadu 2016 se nám to poprvé rozjelo, že jsme držiteli mnohých certifikací. Tady vidíte, já si musím tady uchopit čipku. Aha. Tady vidíte ty první certifikace z 20. prosince 2017. Vidíte i certifikaci typ Turingen, to je myslím z dubna 2018, která nám vlastně otvírá světový trh, co se týče kvality, že certifikace, které vlastně
vypovídají o tom, že demonstrované vlastnosti jsou skutečně naplněny. To znamená to, co pan Levický demonstroval o těch energetické náročnosti a o celém provozu naší dopravy, tak je potvrzeno certifikačními úřady. Ty certifikace jsou mezinárodní, máme další patenty, další certifikace, takže to tady opravdu nemůžu jmenovat, protože já jsem to shromažďoval a je toho prostě na jednu celou prezentaci. Důležité je, že ty certifikace máme a že prostě máme potvrzeno to, co deklarujeme certifikačními orgány. Pak bych chtěl připomenout, že budujeme nejenom v Minsku, nejenom v Marinagorce, ale že budujeme v Šarže, konkrétně, nebo respektive ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže, že další projekty se připravují v Abu Dhabi a v Dubaji. Takže to jsou všechno skutečnosti, se kterými už nikdo neotřese, které nemůže nikdo dnes už zpochybnit. Pojďme se podívat dál. Tady bych chtěl připomenout, že podél tratí budou vznikat takzvaná lineární města. To samé vzniká už teďka, ten první ekologický dům nebo ekodům vzniká právě v Šarže, v tom demonstračním centru. Bude to tam sloužit jako showroom, nebo respektive kancelář showroomu. Vy víte, nebo bych chtěl připomenout, že myslím, že tenhle týden jsem poslal do sítě, jak ta práce postupuje v Šarže, že se napínají strunné kolejnice, to znamená, že se kompletuje a že s největší pravděpodobností v říjnu bude dokončena první trať, což je samozřejmě zlomový okamžik v celém vývoji, v celé historii Skyway, protože to znamená, v tom okamžiku budou startovat další adresní projekty za několik miliard dolarů. A jak jsem už uvedl, budou vznikat podél trati lineární města, tak jak se budou budovat tratě, tak budou vznikat lineární města. A pokud bychom se chtěli vrátit, nebo pokud bych měl připomenout to, co se děje ve stávajících velkoměstech, že tam znova připomínám nebo opakuji, ty normy jsou překročeny několikanásobně, ty krajní normy jsou překročeny několikanásobně ve všech metropolích, tak si dovedu představit, a už dneska ten tlak je obrovský, dovedu si představit to, teďka použiju výraz stěhování národů, ale nás to trošku přehnal, řekněme stěhování metropolí do těchto lineárních měst, do těch klastrů. Víme, že ty klastry jsou koncipovány na pěší dostupnosti, já se tady ještě vrátím na ten ekodum, jeden z ekodomů, jak může vypadat, jsou koncipovány tak, aby ty klastry neměly víc obyvatel než zhruba 5 000 a aby v několika minutách se pěšky jsme se dostali na nejbližší stanici Skyway. To je tady ten, řekněme, monument, nebo tady ta věž, která bude zároveň sloužit nejenom pro jako stanici Skyway, to znamená 1, 2, 3 patra budou sloužit jako stanice Skyway, ale ostatní bude se pronajímat, řekněme, školám nebo i prodávat ty patra celé obchodům, kancelářím a tak dále. Takže zkusme si představit, že pokud ta doprava dnes je v tak obrovském rozmachu, že by se do 10 let mělo zdvojnásobit to, co teďka evidujeme, to znamená více jak miliardu aut, které se tady shromažďovaly už více než 100 let,
tak za 10 let by se měly zdvojnásobit, znamená 2 miliardy aut v roce 2030. No a to, co to sebou přinese, to nemusím popisovat. Už jsem to tady naznačil pro vás, kteří jste přišli trošku díl. 1 kilogram benzínu spotřebuje 12 metrů krychlových vzduchu a tak dále. Můžete si to pustit ze záznamu, anebo se podívat na dokumenty, které jsou v našem kabinetu v souvislosti s naší dopravou. Takže to je ten vzkaz pro naši planetu, to je to řešení pro naši planetu. Můžeme si ještě říct, že kromě dopravy, dneska ta doprava, a konkrétně automobilová doprava, jsou oblasti, hlavně v Americe, kde ze 60% jenom automobilová doprava znečišťuje životní prostředí. To znamená potom, kde je lodní doprava, která, jak víme, produkuje nesmrtelně víc škodlivin než automobilová doprava, a kde je průmysl a tak dále, tak to je ta hrozba, která nám hrozí, která nás ohrožuje, která ohrožuje hlavně naše děti, ale já musím říct tady velmi zodpovědně, že to nejsou jenom naše děti, které ohrožuje, ale ohrožuje to nás, a já se k tomu za chvilku taky ještě dostanu. A to řešení od Skyway, já bych ještě chtěl vlastně připomenout jednu věc, že velký podíl na znečištění životního prostředí má vytápění a chlazení budov. To znamená, že ta energie potřebná k vytápění a chlazení budov se převážně vyrábí v tepelných elektrárnách anebo spalováním plynu a podobně, prostě spalováním fosilních paliv. A jak vidíme, nebo ještě se jednou vrátím, pan Unický má domy, připravené domy, které jsou energeticky soběstačné. Ta energie se vyrábí stejně jako pro tratě, pro dopravu Skyway, se vyrábí z větrné a sluneční energie, a že v podstatě neubere, řekněme, ani centimetr zelené půdy. Už jsem naznačil, že pro 20 lidí potřebujeme minimálně 1 hektar borovicového lesa nebo 2 hektary listnatého lesa, nebo prostě potřebujeme zeleň k tomu, aby jsme mohli dýchat. Takže to je technologie nejenom dopravní, ale technologie, která nám zabezpečuje i bydlení. Já bych chtěl v této souvislosti ještě připomenout to, co jsem říkal na minulém nebo předminulém webináře, když jsem popisoval další produkty Skyway, takže jeden z produktů je vakuové sklo, které... A možná bych chtěl připomenout, že celá planeta se snaží vyrobit vakuové sklo, že ty skla, které používáme, nejsou vakuové, je v tom krypton, není v tom absence vzduchu nebo jakéhokoliv plynu, že pokud by je někdo jiný, kromě pana Anatolia Unického, měl vyrobit, takže to je přelomový vynález, že ale hlavně, že to není jednoduché vyrobit, že ten tlak, který působí na metr čtvereční takového skla s obou stran, je kolem 10 tun, takže, jak jsem říkal, není to jednoduché, ale pokud pan Junický má na to patent, pokud pan Junický je připraven vyrábět takové skla, tak to znamená pro naše bydlení v budoucnu, že pokud bychom srovnávali budovu s zděnou, která má 1,5metrové stěny a je bez oken, s budovou, která je celá, včetně střechy, včetně stěn, vyrobená z vakuových skel, takže mají stejný tepelný odpor ty obě budovy.
Je to téměř dokonalý izolant, vakuum. Takže to je zase další prostě vzkaz pro naši budoucnost, pro naši planetu. Ta minimální energetická náročnost už jenom díky těm sklům a tady už chápeme, že opravdu stačí stejně jako dopravu, která je minimálně 20krát až 25krát méně energeticky náročná než třeba doprava na pneumatikách. Takže nám na to opravdu stačí vzduch a slunce. No, pojďme se podívat, co tady mám dál. Tady vidíte, co se chystá v tom dalším kole. Víte, že v Bělorusku se konala druhá konference o bezraketovém osvojení vesmíru a že tady si můžeme přečíst, že v biosféře Země dochází k negativním změnám způsobeným součinností moderní technokratické civilizace a pokud nepodnikneme rozhodné kroky, všichni jsme odsouzeni k zániku. Řekněme, že optimističtější předpovědi mluví o dvou, třech generacích, ale známe to varování 15 000 vědců naší planety a varování OSN. Možná se k tomu tak ještě dostanu. Takže to je industrializace vesmíru. Je to v podstatě jediný, tady můžu citovat, jediný vektor udržitelného rozvoje civilizace technokratických zemí. Pokud neopustíme to, co jsme započali, tak jak se to začalo v průmyslovou revolucí, tak v podstatě nás čeká to, co jsem říkal, ale dá se to udělat tak, jak říká pan Unický. On to přirovnával jednou k tomu, když jsme ještě žili v jeskyních a když jsme uprostřed jeskyně si rozdělávali oheň a na tom ohni jsme si připravovali potraviny a že jsme umírali v té době na rakovinu ve 30 letech, než jsme přišli na to, že ten oheň prostě musíme dát někam jinam. To znamená ty produkty spalování, vyvízt komínem prostě ven, anebo je dát mimo jeskyně nebo mimo obydlí. Tak přesně to samé vidíte tady, kdy potřebujeme vynést průmysl na oběžnou dráhu, tak aby ten průmysl mohl využívat neomezené zdroje z vesmíru, hlavně sluneční zdroj energie a taky samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale taky neomezené zdroje, surovinové zdroje, které ve vesmíru jsou. Dokonce tímhle způsobem se budou moct vyrábět výrobky, které dneska vyrábět prostě nejdou a nemáme k tomu potřebné suroviny, ale ani prostředí, ve kterém bychom to mohli vyrábět. Takže to je to, co nás čeká, to je ten vzkaz od pana Junického. Tady bych chtěl připomenout pro... Víte co, to, co jsem teďka řekl o vesmírném programu, nebo Spaceway, to je pro nás investory, ale pokud budeme o tom mluvit mezi potenciálními investory, mezi lidmi, kteří prostě nemají tyhle znalosti, tak asi zůstaneme u dopravy. To umíme vysvětlit a já bych tady chtěl připomenout program OSN, program udržitelného rozvoje, kam jsme byli zařazeni, čemuž předcházely dva několika milionové granty, teď jsem mluvil o milionech dolarů, které pan Vinický dostal na vývoj technologie Skyway a můžete si přečíst ve sbírce materiálu, kterou OSN vydala. Můžete si přečíst, jaké výhody má technologie Skyway. Takže můžeme začít tady nízké čisté náklady na výstavbu a dopravu, výstavbu dopravního
komplexu Skyway ve srovnání se železničním tramvajovým komplexy 2 až 3x méně nákladná, 3 až 5x méně než automobilové komplexy a 10 až 15x než jednokolika a tak dále a tak dále. Takže pokud bychom to třeba srovnali s vysokorychlostní železnicí, to, co se plánuje v České republice, tak tam ty náklady začínají na půl miliardě korun za jeden kilometr, ale končí, nebo ty předběžné náklady, ono to možná ještě vystoupá výš, na 1 miliardě českých korun za kilometr. A jak víme, tak pokud budeme srovnávat 1 miliardu českých korun z náklady na vybudování dopravní cesty Skyway, které se pohybují, řekněme, od 3 milionů, od 3 do 5 milionů dolarů, tak si myslím, že je každému jasno, nebudu tady teďka přepočítávat z dolaru na koruny nebo opačně, ale řádově je to prostě úplně někde jinde. A další výhody, které známe, které jste si mezi tím přečetli, jenom náklady na pořízení pozemku pro dopravu. Pokud stavíme dopravní cesty, stávající konvenční dopravní cesty, to znamená silnice nebo železnice, tak spotřebujeme na každý kilometr 4 hektary půdy. Ta půdní náročnost, co se týče výstavby Skyway, je 100x nižší. Ne a 100%, já vždycky musím říct, že to není o 100%, ale 100x, 100násobně nižší náročnost, půdní náročnost, respektive ta zastavěná plocha, nebo ta plocha potřebná k výstavbě dopravní cesty Skyway. Myslím si, že to všechno, co jsem tady jmenoval, a není to zdaleka všechno, ale to, co jsem jmenoval, prostě velmi, velmi zásadně nás informuje o tom, jaký vzkaz pan Unický dává budoucnosti naší planety. Tady se ještě podívejte na úvodní stranu materiálu, který vydala OSN. Když si dáte SDG do Google, do vyhledávače, tak vám to vyskočí jako první položka. SDG. A potom si můžete stáhnout celý tenhle ten materiál, samozřejmě v angličtině, a na straně 100 najdete informace o Skyway, najdete tam informace o tom, že jsme byli zařazeni do programu OSN, do programu udržitelného rozvoje a zároveň mezi experty OSN, kteří, nebo konkrétně pan Unický byl zařazen mezi experty, kteří řeší budoucnost naší planety. Z toho materiálu jsem vyňal pár řádků, takže vidíte, že realizace programu Skyway a Spaceway může být rozhodujícím faktorem pro dosažení všech těchto cílů, to znamená vytvoření mnoha dalších pracovních míst a tak dále, a tak dále. Ale globální potenciál těchto projektů je plně v souladu s prioritami mezinárodního rozvoje a je zaznamenáno v dokumentech OSN, ale já tady to hlavní nemám. Chtěl jsem ještě přečíst, že program Spaceway a Skyway dalece překračuje cíle programu udržitelného rozvoje. Takže to, co se v současné době realizuje, tak je v podstatě jediné řešení pro planetu a velmi dalece překračuje prostě programy, které má OSN a potažmo Evropská unie a jsem tady chtěl mluvit i o
klimatické dohodě z roku 2015 Evropské unie nebo Světové unie. Tu klimatickou dohodu podepsalo 193 zemí, ale víte, že už některé země odstupují, hlavně Amerika, od této klimatické dohody. Ale tohle to jsou dohody, které v podstatě jsou namířené, třeba konkrétně klimatická dohoda až do roku 2050, program udržitelného rozvoje do roku 2030. Jsou to programy, které prostě nedostatečně naplňují potřeby současné civilizace. Tak, pojďme se podívat dál. Já jsem tady chtěl připomenout pana Steva Segala, jednoho z velkých aktivistů, klimatických aktivistů. Tady jsem z jeho řeči vydal jednu větu. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Takže víte, že je to velký ekologický aktivista a procestoval celou planetu a že takovou větu v podstatě ještě nikde neřekl. Nikde. Že to, co viděl ve Skyway, tak prostě mu bralo dech a myslím si, že tahle věta prostě jednoznačně hovoří o tom, že co Skyway pro planetu znamená a jaký to má význam pro celkovou naši budoucnost. Já bych chtěl teďka se trošku zamyslet. Už jsme o tom mluvili na konferenci, já tady celou tu prezentaci zdaleka nemám, jenom bych se toho chtěl dotknout lehonce. Proč jsme vlastně tady? Proč my všichni jsme vlastně tady? Pojďme se trošku zamyslet, co je náš úkol. Já jsem tam měl i výňatek z Bible na konferenci, kde se mluví o tom, že láska to je ten největší zákon, řekněme ve vesmíru, nebo nevím, jak to kde máte, že láska by měla být naším hlavním motorem. A to je láska jak, řekněme, k přírodě, tak k bližním. A měla by jít ruku v ruce s tím, jak panujeme nad přírodou. Mimochodem, o tom se taky hovoří Bibli, že Bůh nám předal tuto zem, aby jsme na ní panovali. Ale panovali, znovu opakují, s láskou, ale ne drancovali. Takže já jsem tam nedal Bibli, ale šáhnul jsem do vědeckého světa, vědecké oblasti. Tady chci citovat pana Alberta Einsteina o tom, co je láska a že je to univerzální síla, která je obsažena ve všech fenoménech, které operují ve vesmíru, ale přesto jsme ji zatím nedokázali identifikovat a je to síla, která zahrnuje a řídí všechny ostatní síly. Je to extrémně mocná síla, pro kterou zatím věda neobjevila formální vysvětlení. Pokud budeme v souladu s touhle silou, pokud se vrátíme vrátí se nám pokora k přírodě, pokora k tomu celému ekosystému, díky kterému tady můžeme žít, tak jak jsem zmiňoval, prostě porosty, stromy, které jsou velmi nutně potřebné k tomu, aby jsme mohli dýchat, ale taky, aby jsme měli potravu, tak k tomu potřebujeme prostě zeleň, k tomu potřebujeme, aby tady na planetě něco rostlo a my jsme se měli starat o to, aby to tady opravdu rostlo, ale ne, aby jsme asfaltovali, aby jsme káceli, aby jsme drancovali. Víte, že máme dneska zaasfaltována území velikosti pěti velkých Británií nebo britských ostrovů. Pětinásobek britských ostrovů. Takže není to jednoduché to všechno vnímat, to všechno si uvědomovat, já tomu rozumím, ale je potřeba opravdu už
se prostě nad mnoha věcmi zamyslet. A jak jsem už naznačil, a jak jsem o tom mluvil i třeba na konferenci, ale nebo i třeba na svých veřejných prezentacích, to, co nám tady vládne, je biznis. A není síla, aby ten biznis prostě sám od sebe přestal produkovat to, co produkuje. Tomu určitě rozumíme všichni. Prostě málo který biznismen prostě se vzdá toho, co vybudoval. Takže politici jsou pod vlivem biznisu, takže z toho vyplývá, že je to prostě na nás. A je to na nás, aby jsme ty nastupující generaci, ale nejenom nastupující generaci, ale už jsem o tom mluvil i sami sobě, prostě tady připravili budoucnost, která nebude o tom, že budeme počítat dny, měsíce, možná roky ještě, nebo celkem, když to vezmu od začátku průmyslové revoluce, tak řekněme nějaké jedno století. Ale tady vidíte Gretu Thunbergovou. Já bych moc rád, kdybyste si ji pustili, je to obrovský vzkaz. Mimochodem ten vzkaz, to, co ona dokázala. Já budu mluvit o tom, že po, řekněme, dvouleté práci jsem měl to štěstí a ta práce vyvrcholila v to, že jsem měl možnost mluvit s vlivnými politiky, konkrétně s ministrem dopravy, za chvilku se k tomu dostanu, ale já prostě už teď musím říct, že cítím, že to není samozřejmě jenom moje práce, ale že tady má velký vliv třeba Greta. Že tady má velký vliv nastupující generace, která si prostě uvědomuje, že to, co jí pomalu předáváme, že ty gigatuny CO2, které jí padají na hlavu, takže jí to prostě není jedno. A není to jenom Greta, je to spoustu mladých lidí, mimochodem Gretě je 16 roků. Já jsem už nedávno jsem mluvil o jednom chlapci, ještě mladším z Nigérie, který plní sály tisíce lidí, nebo na své konferenci má vždycky víc než tisíc lidí. A on mluví o něčem podobném jako Greta, ale konkrétně v souvislosti se Skyway, takže je to mimochodem velká práce Christiana z Belgie, který tam nastavil to, co tam teďka probíhá, který tam rozhýbal sítě, rozhýbal obyvatele Nigérie i ti obyvatelé, a já jsem to zažil v Tanzánii, si uvědomují, i když to tam prostě zatím není znát, tak jako v západních zemích a hlavně ve velkoměstech, tak ale oni to cítí a oni to prostě nechtějí. Oni to sledují, oni sledují tu západní civilizaci, sledují to, jak se jim to tam v podstatě nedaří se jim tomu bránit. A oni to prostě nechtějí, ty mladí lidé. Takže jsou to výkřiky zoufalství. Vidíte, že Greta tady mluví o tom, že více než 30 let jsou zprávy vědy naprosto jasné. Já znovu připomínám, že už před 25 lety přišlo varování od 4,5 tisíce vědců. Dneska už to je, v letošním roce už to bylo 15 tisíc vědců, kteří varují planetu a já nevím, kolik bychom chtěli velmi zainteresovaných lidí, aby nám něco řekli. Ono těch vědců víc není. Prostě nevím, jestli bychom chtěli, od koho bychom to chtěli, tu zprávu, když ne od vědců, kteří prostě vědí a mají znalosti. Co potřebujeme k tomu, aby jsme se řídili podle varování, které na naší planetě
upozorňuje na to, že se civilizace řítí do neznáma. Při současné míře produkce emisí bude zbývající limit oxidu uhličité kompletně vyčerpaný během méně než 8,5 let. To říká Greta, to říkají, jak jsem o tom mluvil, to říkají vědci naší planety, to říká OSN, tak si myslím, že bychom tomu měli začít věřit, měli bychom se podle toho orientovat a my všichni, stejně jako Greta, my všichni můžeme něco udělat. My všichni, já připomenu, že jsme měli na konferenci Pavla Nešpůrka, on měl asi 15-minutovou prezentaci o současném stavu naší planety. Byly to udivující, i pro mě udivující skutečnosti, když přirovnal to teplo, které my tady vyrábíme díky tomu, jak se chováme, prostě hlavně díky spalování fosilních paliv, nechci to pořád opakovat, tak to teplo, kdyby jsme se rovnali s výbuchem atomové bomby v Hirošimě, tak to je několik stovek tisíc takových bomb za každý den. A další věci, které on tam citoval, on tam jmenoval, si myslím, že by měli s náma pohnout. Celé ekosystémy se hroutí. To je zpráva od 16-leté dívky, která místo toho, aby byla ve škole, tak jezdí po světě a přednáší a mluví o tom a politici samozřejmě naslouchají, protože co jim zbývá, oni se brání, oni se snaží to zlehčovat, oni vyvíjejí různé tlaky, o čem ona mluví, jak to prostě napadnout z různých stran, jak to ovlivnit, ale samozřejmě se jim to nedaří, kde tam má několik milionů přátel na svém Facebooku, a lidi, kteří ji naslouchají, už jich není prostě málo. A já bych nechtěl, aby... Já prostě chci udělat všechno, co můžu udělat, abych nemusel si uvědomovat tuhle větu, hlavně to prostřední slovo, tu zradu, na naší následující populaci, na našich dětech, vnucích. Chtěl bych udělat opravdu všechno pro to a technologie Skyway, tak jak jsem to se snažil nastínit v první polovičce, bo teď už to jsou tři čtvrtiny. Prostě technologie Skyway nám nabízí tu úžasnou možnost, že můžeme každý z nás něco udělat, ať už to je investice, ať už to je to, že o tom mluvíme, ať už to je jakákoliv jiná podpora. Můžeme tak, jak to dokázala Greta a spoustu dalších mladých lidí, můžeme úplně stejně vystupovat tam, kde to jde a můžeme přesvědčovat lidi o tom, aby si uvědomili tu hrozbu, můžeme o tom mluvit prostě ve svém okolí, můžeme mluvit do mikrofonu, záleží na každém z nás, jak se k tomu postavíme. No, taky bych chtěl, aby se o mě nikdy nemohlo říct, že svými prázdnými slovy jste mě připravili o dětství, o mé sny. A všimli jste si, co následuje? My jsme Gretu připravili o její dětství a o její sny a přesto ona řekne, že je jedna z těch šťastlivějších, protože ona dokáže proti tomu bojovat, nebo ona dokáže proti tomu něco dělat a ona dostane za to tu odměnu. Tak jak prostě, když prostě vyvíjíme jakoukoliv aktivitu, která může pomoci druhým lidem, tak
tak ta odměna prostě vždycky přijde. Nedávno zemřel Karel Gott, on měl, já teďka nejsem připraven na to, abych citoval jeden jeho výrok z jednoho jeho intervia, když říkal, já každý den večer si promítám celý den a vždycky tam mám, nebo se snažím přijít na to, jak jsem ten den, komu jsem ten den pomohl a jak jsem ten den pomohl svému okolí, co jsem přinesl za ten den lidem, kteří mě znají. A potom, když si to takhle zrekapituluju, tak potom se usínám prostě s velmi dobrým pocitem. Možná bych mohl připomenout pana Arnolda Schwarzeneggera, který něco podobného říká ve svých intervích, nebo i na další a další herce, možná, že teďka si třeba nemůžu vzpomenout na jednoho z našich herců, který říká, že ať si každý zkusí někomu pomoct a potom zažije pocit, který nikdy předtím nezažil a potom pochopí, že v tom je smysl života. No, pojďme dál. Takže proč jsme tady? Vidíte, že Albert Einstein už o tom mluvil před mnoha lety. Po selhání lidstva ve snaze kontrolovat ostatní síly vesmíru, které se tak otočily proti nám, je velice urgentní, abychom sami sebe naplnili jiným druhem energie. Pokud chceme, aby náš živočišný druh přežil, pokud chceme najít smysl života, pokud chceme zachránit svět a každou živou bytost, jež ho ohýbá. Láska je jedinou odpovědí. Takže pokud chceme změnit svět, musíme změnit sebe. A pokud chceme něco udělat pro planetu, tak tu největší příležitost nám dává Skyway. Já jsem za to obrovsky vděčný panu Anatolii Junickému. Takže proč jsme tady? Víte co, já když se podívám na to, že tady v republice máme 39 000 pojišťovacích poradců. Co nám tato armáda pojišťovacích poradců radí, co myslíte? Aby jsme doslova tahá se o naše peníze, aby jsme si pojistili smrt, aby jsme si pojistili úraz, aby jsme si pojistili požár a tak dále. A já bych nechtěl tady se nějak vyjadřovat proti pojištění, to vůbec ne, naopak je to v pořádku. Ale pojďme se podívat třeba na to, co nám nabízí Skyway. Pojďme se podívat na to, když si zainvestujeme, pojďme vrátit sem. Když si budeme platit životní pojistku, tak to je zhruba 1 000 korun měsíčně. Za 10 let to je 120 tisíc. Pokud bychom 120 tisíc investovali do Skyway, do tohohle balíčku, který znáte, je to balíček Inotrans, kde první investice, první tisícovka je investována s diskontem 1:35, pak další tisícovka s diskontem 1:42 a další s diskontem 1:50 a všechny další. Víte, že to je balíček, který já preferuji, protože všechny další tisícovky, už které investujeme, tak investujeme s diskontem 1:50. Pokud bychom investovali 5 000 amerických dolarů, tak dostaneme 227 000 akcí. A řekněte mi, když bychom měli s kurzem 1:1 vstupovat na burzu, potom čekat na dividendy. Pokud by tam dividenda byla jenom 2%, tak je to 8 700 korun měsíčně. 8 700 korun měsíčně.
Je to dobré zajištění, třeba je to lepší zajištění než já nevím, úrazové pojištění. Co nám přinese úrazové pojištění, tak nám přinese několik desítek tisíc možná, nevím, ale jak říkám, nechci tady napadat pojištění, to vůbec ne. Chci jenom naznačit, že tam prostě čekáme na úraz, čekáme na smrt tady. Tuhle tu částku, o které mluvím, kam ukazuje šipka, dostaneme v každém případě. Dostaneme ji prostě až technologie Skyway rozvine všechny své, nebo ty první své možnosti. Dostaneme ji jako odměnu za to, co jsme udělali pro planetu. Dostaneme ji za to, že jsme zainvestovali do Skyway. Dostaneme to jako odměnu. Pokud bychom se měli podívat dál, třeba 5 let dopředu, nebo i kdyby 10 let dopředu, tak při kurzu 4:1 a při 3% dividendě už to může být 52 tisíc měsíčně z tohohle jednoho balíčku. A tady je to už doslova o tom, že už dopředu tady vidíme tu odměnu. Pokud vidíme odměnu jenom v penězích, tak prostě je to tady. Já si myslím, že to zajištění je prostě úžasné. Je to zajištění nejenom mne, nejenom mých dětí, nejenom mých vnuků, ale prostě tohleto zajištění bude neustále růst a budou ho dědit další generace. Další generace, které už budou dýchat čistý vzduch. S tímhle balíčkem je spojená dekarbonizace. Možná hloupé slovo, ale používají ho politici. S tímhle balíčkem je spojený čistý vzduch. Tak pojďme oslovit další investory. Já jsem naznačil, že možná Greta mi pomohla k tomu, že moje, řekněme, dvouletá práce, dvouleté klepání na zavřené dveře politiků a když se pak začaly otvírat, tak to je, řekněme, necelý rok, ale většinou se mě vyslechli, když už ty dveře otevřeli, vyslechli si mě a řekli, je to úžasné, no tak až to bude postavené aspoň na 10 místech na světě, tak potom, jak mi řekl jeden poslanec, tak mi řekl příklady táhnou, tak potom přijďte znova a budeme jednat dál. Tak to byla druhá etapa a třetí etapa už je taková, že už si mě zvou politici, tady vidíte moji návštěvu, já jsem dneska už, nebo v tuhle chvíli jsem byl po třetí poslanec ke sněmovně, jednal jsem tam už konkrétně s panem doktorem Kremlíkem, víte, že to je ministr dopravy. Já tady nemůžu říkat, o čem jsme jednali, ale musím říct jedno, že to jednání pokračuje a že prostě budeme někam směřovat. A to je prostě úžasné. A to je, ale já tady musím říct vaše práce. To je práce Grety Garbo, to je práce, teda pardon, Grety Thunbergové, jsem si spojit. Mám zafixované s jménem Greta ještě jednu herečku. Tak se omlouvám. Takže Je to prostě práce nás všech, je to to vnímání celého světa, je to prostě vzájemné ovlivňování, to, že každý z nás může něco udělat, to jsem tady nenapsal úplně zbytečně, protože každý z nás má někoho někde. Každý z nás se může seznámit s někým někde. Já řeknu ještě jeden příklad. Můj investor letěl z Kyrgyzstánu, letěl letadlem a seděl vedle velvyslance Kyrgyzstánu v České republice. Oni si ještě během letu začali tykat. A já jsem za necelých 14 dní na to jsem prezentoval technologii Skyway na velvyslanectví Kyrgyzstánu. A musím říct, že ne tak úplně přímo já, ale možná díky mé prezentaci už se tam jedná o několika adresních projektech. A prostě znovu opakuji, každý z nás si může sednout v letadle vedle někoho. Každý z nás má
příbuzného někde. Každý z nás prostě může ovlivnit to, co jsem tady prezentoval doteď. Takže jde jenom o to, aby jsme o tom mluvili. Aby jsme se nechlubili jenom s tím, že jsme si koupili nové auto nebo nové boty, aby jsme prostě mluvili o tom, co s námi hejbe, aby jsme vyjádřili své vnitřní pocity, aby jsme, já moc rád vyprávím svůj příběh, možná teďka už není tolik času, říkal jsem ho i na jedné konferenci, ale řeknu ho znovu a znovu. Můj příběh je o tom, že jak jsem přišel ke Skyway a jak prostě jsem se celý 100% začal věnovat Skyway, už za půl roku jsem opustil všechny své aktivity před tím, co jsem měl. Nebudu se teďka tady rozšiřovat o tom, protože jsem se ztrátou prodával nemovitosti a jsem měl developerské aktivity. Víte, že to není jen tak, prostě to se musí nechat dozrát. Ten můj poslední projekt byl za 4 milionů, byly to dva bytové domy malé, prostě nic velkého, ale když to prodáte prostě před dokončením, tak prostě rozumíte mě, že to není jen tak. A já jsem to prostě udělal a já jsem do toho šel a to je můj příběh, to je jenom sekunda z mého příběhu a ten příběh mám delší, ale možná někdy stačí i ta jedna sekunda nebo jedno bod, prostě těch pár věcí, co jsem řekl teďka. Takže vyprávějte svůj příběh, vyprávějte příběh o tom, proč to děláte, jak jste se k tomu dostali, co vás k tomu přivedlo. Na každého působí něco jiného. I kdyby na vašeho souseda působili jenom peníze, tak jim o tom řekněte, co znamená třeba balíček Inotrans nebo jakýkoliv jiný balíček, co znamená pro jeho budoucnost. Víte co, i když ho zajímají jenom peníze, ale on tím pomůže naší planetě. Je to úžasná věc, je to nádherná, prostě nádherná příležitost k tomu, aby jsme prostě pomohli. No a možná znáte film Pošli to dál. Pokud ho neznáte, tak ho doporučuji, prostě pusťte si ho. Je to o tom, že pokud to pošlete dál, tak je to o té odměně, kterou dostanete. Je to o té odměně, ať to máte jakkoliv, ať to máte prostě znova pokud v těch penězích nebo v tom pocitu štěstí, v té okamžité odměně, kterou dostáváte, tak jak jsem mluvil o tom herci, ten herec se jmenuje Ondřej Vetchý, který mluvil o tom pocitu štěstí, který každý zažije při tom, když někomu pomůže, nebo potom, když někomu pomůže, o tom pocitu štěstí, který nenahradí nic na této planetě, který sám o sobě stojí za to, aby jsme si všichni uvědomili, kde je naše poslání a co je naše, kde je naše budoucnost. No a potom, když to pošlete dál, pozvěte ty lidi na naše akce, pozvěte je na naši konferenci, zažíváme tam úžasné věci. Musím říct, že poslední konference, já jsem zatím vlastně jenom sbíral ty pochvaly a musím říct, že to byla první konference, kde mi lidi volali a kde mi posílali a myslím si samozřejmě, že nejenom mě, kde nám posílali gratulace k tomu, že vždycky přijdou znova, že prostě ta úžasná atmosféra prostě je oslovila. Takže pozvěte ty lidi do našeho kolektivu, pokud jim to řeknete a pokud to pošlete dál, ty myšlenky, které nebo tu, ten svůj příběh, ty myšlenky, které by měly oslovit víceméně každého. Mám přítele, já už jsem o něm mluvil, je to Christian z Belgie a on prostě jde do světa s heslem, já to musím říct všem, řekněte to všem, to je všechno, řekněte to všem, řekněte místo toho,
že jste si koupila nové botičky nebo nové šatičky, nebo že jste si koupil nové auto. Řekněte místo toho něco o Skyway. Puste jim nějaké video, pošlete jim nějaké video, nebo nedávno jsem natočil video, já jsem ještě neposílal do struktury, já ho pošlu co nejdřív, až se k tomu dostanu časově, to mám pořád napnutý. Takže i to video prostě pomůže hodně lidem, je tam krátce zmíněno na konci Skyway a tom, co vlastně nám přináší. Takže řekněte to všem, pojďte to říct všem. Tady už koukám na čas, bych chtěl připomenout, už jsme o tom mluvili na konferenci, a to je taky i o tom, že množství lidí mě volalo nejenom proto, že se jim líbila konference, ale taky proto, že počítají s tím, že se zúčastní eventu, že se zúčastní další naší akce. Ta akce bude 29. a 30. října, jak vidíte, bude to v hotelu Thermal, je to 40 km, myslím, že 35 nebo 40 km od Brna pod Brnem, je to u té velké přehrady, která se jmenuje Mlýny, a je tam úžasný, úžasný akvapark a je tam wellness, takže nádherné prostředí. Všechny vás tímto zvu. Musím říct, že prostě si tam všichni z vás přijdete na své, nebo že takhle. Já tady nejsem úplně připravený na to, abych prezentoval to, co tam bude, budeme mluvit Nina Kormoci, budeme mluvit o tom, tak jak mluvila třeba na konferenci o strachu a na minulém eventu o strachu, jak překonávat strach. Tady bude řeč o sexu třeba. Bude řeč o tom, jakým způsobem pochopíte, že by měla být vnímána sexualita. A jak chce systém, abyste vnímali sexualitu, jaký je v tom rozdíl, jaký je rozdíl v našem pohledu na sexualitu a jaký je rozdíl pohledu společnosti na sexualitu. Zbavíte se svých závislostí na jídle, na cigaretách, na jiných negativních návycích, protože se naučíte pracovat s našimi vzorci myšlení. Pokud se naučíte posouvat ve svém vědomí vpřed, budete disponovat s větším množstvím energie. To je, myslím, to je velmi důležité, protože sám jsem si zkusil a ve svém věku jsem musel se poklonit, a protože jsem nikdy se neúčastnil takových akcí v minulosti a těch prvních akcí, kterých jsem se zúčastnil před 2 lety, vlastně už v tom našem systému vzdělávání, nebo až v tom našem systému vzdělávání, i když to není tak úplně jednoznačný, já jsem se účastnil ještě jiných věcí předtím, ale to nemá tak úplně souvislost se vzděláváním. Já jsem věřící, tak to už musím říct takhle, že jsem začal, a já jsem studoval Bibli, nebo studuji Bibli stále, takže i z tohohle pohledu je to vzdělávání a je to hodně podobné tomu, co nás učí Nina. Musím si říct, že to je všechno v souladu, všechno, co se naučíte na takových setkáních, tak najdete v Bibli, ale nechci tady teďka dělat nějakou propagandu. Naučíte se, jak správně využívat svoji mysl. Pochopíte, že svět, jak ho vnímáte, je z větší části jiné myšlení, a naučíte se s tím pracovat. Tak tohle všechno já jsem zavnímal, jak jsem říkal, před 2 lety a předtím zhruba před 10-15 lety, a musím říct, že mě to velmi změnilo a velmi oslovilo. A důležité je, možná řeknu jednu myšlenku, že málo kdo z nás umí sám sebe předělat.
Potřebujeme k tomu impulzy, potřebujeme k tomu něco, potřebujeme k tomu, třeba já jsem k tomu potřeboval Bibli, potřebujeme k tomu lektora, potřebujeme k tomu jiný pohled zvenčí, protože málo kdo z nás je ochoten si připustit, že ty své genetické předpoklady, že mnohdy nebo z větší části nejsou tak úplně košer nebo tak úplně správně nastavené. A že ty genetické vzorce, které jsme vlastně inkasovali nebo zdědili, že je potřeba s nimi se naučit pracovat a že je potřeba měnit. Takže to byla jenom velmi krátká pozvánka na náš event. Omlouvám se za tu kostrbatost trošku, protože nechci nyní fušovat do řemesla, ale musím si říct, že to naše dvouleté, dneska už víc než dvouleté vzdělávání má velké úspěchy a je nás čím dál víc, kteří se zúčastňujeme těch akcí. Takže znova zvu všechny, dovíte se tam spoustu věcí o Skyway, dovíte se tam spoustu věcí o tom, jakým způsobem můžeme pomáhat, můžeme posouvat myšlenku Skyway dál. Dozvíte se tam něco o duplikaci. Víte, že duplikace začíná už prostě při narození, že prostě to, co duplikujeme, už jsem to naznačil, ty genetické vzorce nebo ty. A to, co získáme od rodičů, tak to prostě jenom duplikujeme dál a jde o to, jak jsem říkal, umět to trošku narovnat, změnit a umět se nad tím zamyslet a měnit sám sebe. Takže, co tady ještě mám? Já se podívám, jestli tam ještě něco mám. Já si myslím, že už tohle je konec. Jo, tohle je ten úžasný hotel, vidíte bungalovy. Vidíte, tady teda nevidíte, ale je tam úžasný wellness. Je to o tom, tady ten citát hodně používám, nemůžu se nějak zbavit, ale setkat se je začátek, zůstat spolu je vývoj a spolupracovat je úspěch. A ten úspěch prostě je jenom ve spolupráci. Jestli si někdo myslí, že prostě ve spolupráci nějaké společenství dosáhne úspěchu a potom si řekne, no ale ten úspěch já už si teďka prostě vychutnám sám, tak musím říct tady a všem, že to není pravda. Není to pravda, ten úspěch se velmi brzo ztratí a úspěch je ve spolupráci. Prostě je to tak. Je to už dané tím, že my jsme se narodili k tomu, aby jsme byli kompatibilní, aby jsme byli. Říkalo se jeden čas, sám nejsi nic, ale je v tom hodně pravdy. Prostě bez toho společenství nefunguje téměř nic. Takže to je to poslední, co jsem chtěl říct. Moc se na vás těším. Moc se těším na to, že se zase uvidíme, tak jak jsme se viděli na konferenci s mnohými z vás. Moc se těším na to, že se uvidíme na eventu a na dalších akcích, které pořádáme. Moc se těším na to, že se uvidím s někým, komu není jedno, co naše budoucnost, komu není jedno, co bude dál. Moc se těším na všechny z vás. Přeju krásný večer, krásné sny. Pokud už jdete spát, pokud si chcete něco ještě přečíst, tak dobrou volbu a uvidíme se. Možná ještě jednu připomínku, ve středu mám prezentaci s Lídou Kramosilovou v Brně, tam vás všechny zvu a to je vlastně všechno, co jsem dneska chtěl říct. Mějte se krásně, nashledanou.